korun. Nejvíce se snaží padělatelé tisknout tisícovky. Nově jsou druhou nejčastěji falšovanou bankovkou 2000 a už pak následují 500. Ze zahraničních měn se nejčastěji v oběhu najdou falešná eura nebo dolary. Loni ale například úředníci zadrželi i japonský jen, hongkongský dolar nebo čínské jiany. Podíl padělků na celkový počet bankovek v oběhu je mnohem nižší než v Evropské unii. Na jednu falešnou bankovku v Česku připadá 362 tisíc platných. V unii je situace 13x horší. Přelomový okamžik ve vztazích mezi Vietnamem a Spojenými státy. Americká letadlo... Tvář vody režiséra Guillerma del Tora ovládla letošní Oscary. Získala 4 sošky. Nejlepšími herci jsou Frances McDormandová a Gary Oldman. Na 90. ceremoniálu amerických filmových akademiků zaznělo také jméno pražského studia UPP. 70 jeho specialistů se podílelo na vizuálních efektech sci-fi Blade Runner 2049. Kompletní přehled Oscarových ocenění, ukázky z filmu i recenzi vítězné Tváře vody nabízí web 24. Úřady připravují inauguraci znovu zvoleného prezidenta Miloše Zemana. Ceremoniál je plánovaný na tento čtvrtek od 14 hodin. Především policisté z ochranné služby prezidenta se bedlivě zaměří hlavně na třetí nádvoří Pražského hradu, kde můžou lidi osobně hlavu státu potkat. Hlídat se budou i dvě demonstrace. Po sérii nehod z posledních dnů záchranáři varují před vstupem na zamrzlé vodní plochy, obzvlášť ty velké, jako například Orlická přehrada, kde nebyl led stabilní ani v těch největších mrazech. I dnes tam policejní potápěči pátrali po bruslaři, který pod ledem zmizel v sobotu. A teď velmi čerstvá zpráva z Velké Británie. Muž, který je v kritickém stavu poté, co v obchodním centru v Salisbury přišel do styku s neznámou látkou, je bývalý ruský špion, který pracoval pro Londýn. Sergej Skripal dostal v Británii azyl po výměně agentů v roce 2010. Předtím byl v Rusku za špionáž odsouzen ke 13 letům vězení. Místo diamantu sklo, a ne přírodní safír, ale ten syntetický. Nejen tyto nesrovnalosti odhalila první rozsáhlá revize sbírky drahých kamenů v Národním muzeu, které byly desítky let považované za ty nejcennější. Na falešný národní poklad upozornil server Hlídací pes. Vedení muzea problém nepopírá a řeší ho. Diplomacie mezi Koreemi pokračuje. Vůdce Kim Jong-un v Pchjongjangu pohostil u večeře delegaci z jihu. K oteplení vztahů na poloostrově došlo během zimní olympiády. Ve středu na jih dorazí další skupina sportovců ze severu, tentokrát na paralympiádu. Objev obrovské, dosud neznámé kolonie tučňáků kroužkových. Vláda v demisi poprvé vyrazila do regionu, dnes konkrétně do Zlínského kraje. Program, který Andrej Babiš připravil, zahrnoval návštěvu 12 problematických míst. Kabinet hodlá postupně vycestovat do všech krajů Česka. Náklady jsou v režii vládního úřadu. Zlínské hejtmanství dnes ministrům zaplatilo pouze oběd. Čína si letos stanovila hospodářský růst 6,5% a zároveň o víc než 8% zvýší výdaje na armádu. Oznámila to na každoročním zasedání parlamentu, které začalo v Pekingu. Jeho hlavním úkolem je schválit změny ústavy, které mimo jiné zruší limit pro výkon prezidentské funkce. Právě teď začal jeden svět. Mezinárodní festival dokumentů o lidských právech nabídne téměř 130 filmů z 52 zemí. Letos se zaměřuje na mediální manipulace a dezinformace. Přehlídku zahajuje Člověk v tísni tradičně předáním ceny za přínos v oblasti lidských práv. V pražské křižovatce je Pavla Sedliská. Pavlo, kdo letos cenu Homo homini dostane? Teď už jdeme na sport. Věnovat se bude i fotbalové Spartě, která má problémy. Vedení letenského týmu připouští, že je situace vážná. Po včerejší remíze v Brně se začalo spekulovat i o odchodu trenéra Stramaccioniho. Pokračuje.